Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Těšil se na večer. Lobista vždy uměl vše řešit, že si na něj nevzpomněl dříve. Setkali se úplně přesně a sedli si do zadního salonku, který byl u hlavní části klubu. Tak co se děje, řekl opět místo pozdravu věcně lobista. A Fix pustil. Nevím, co se stalo, ale hlavou se na mě nějak zlobí. Chtěl, abych mu předložil stav fotovoltaik. Nebyl spokojený s mojí zprávou. Téměř žaloval Fík. Lobista spod hustého obočí nechal Fíka vyprávět. Fík se sám vytáčel a začal rozčileným hlasem popisovat poslední události. Vůbec nevíme, kolik elektráren je zapojených, kdo jsou naši a kdo ne, koho můžeme připojovat, koho ne, kolik to bude stát. Prostě se to posralo. Dokonce mi hlavou řekl, že jsem hňub a že ať nepočítám, že mě v úřadě nechají. Lobista to nevydržel a skočil mu do řeči. Ty debile, tak to jsi mu neuměl něco napovídat? To fakt neuměl, odpovídá upocený skrček. Musíme zavolat Modrookého, jinak s tím nehneme. Nedělej paniku, zajdu za Čistým a nastrčíme místo tebe toho tvého boža. Já nevím, je to průser, i Fislové říkali, že je to průser, že se na to vykašlou a prokurátoři a soudci, že za nějakou debilní elektrárnu u nich doma naskryt nebudou. Podívej, uklidni se, vrátil se zase do role lobista. Neuklidním, to místo mám slíbené, nechci žádnou změnu. Dodrží se vše, co bylo dohodnuto. Tak to v této situaci silně pochybuji, řekl zostrá lobista a Fík skoprnil. V tom jako na zavolanou přišel Modrooký a přisedl si, za ním hned Lopata a Elegán. Připojili se tiše k hovoru. Fík chtěl zopakovat a zjednodušit celý problém a začal. Oni mi chtějí vyfouknout moje místo. To již si ho nikdo nevšímal a ostatní se bavili mezi sebou. Elegán mlčel a poslouchal. Vidím to fakt jako dost velký problém. Na pár dnů se uklidíme, zajistím akci a u moře na klidném místě vše probereme a zvolíme další postup. Řekl lobista Modrookému. Já ale nikam nepojedu, vzpamatoval se Fík. Pamatuješ si, jak jsme to připravovali a nakonec jsme se posrali. Tím myslel ten incident po špitálech, kde je poprvé uviděla Elis. Ne, já nikam již nejedu, já se nenechám odstavit, já mám své elektrárny. Mrmlal stále dokola jako smyslu zbavený. Jeho spurnost, se kterou se domáhal potvrzení, že jeho tři elektrárny mu nikdo již nemůže vzít, i když mají mírný sklus s dostavbou, začala jít všem na nervy. Aniž by si ho kdokoliv z nich všímal, Fík stále opakoval. Já jsem nejdůležitější, já vám ty licence vydávám a uvidíte, můžete se podělat, budete mě ještě prosit, abych vám pomohl. A nepojedu nikam. Ty vaše výlety již znám, děvky, chlast, žrádlo. Jo, a já odjedu a vy mě vystrnádíte z kšeftu. Nejedu. A oči se mu podlily krví. A to, že nebudu šéfovat další období, tak toho šanci pr, s tím nepočítejte. To by s vámi teprve zatočil. Plukovník mi pomůže vás dostat do tepláku. Já mám vysokou školu na rozdíl od vás. Já jsem měl v první třídě samé jedničky. Vyhrál jsem ve druhé třídě recitační soutěž. A poslouchejte ho šanci. Kdo zajistil potvrzení u vlády, že se nemusí měnit vyhláška? No která vyhláška? Mluvil již sám pro sebe zblázněný Fík. No ta vyhláška, která určovala technické podmínky. Bez ní byste byli všichni namydlení. To byste nemohli tak rejžovat. Kdo vám zajistil u IDA těch 5 miliard?
Donosil Igelito. No tak, žádné chytračení. Nebo na vás pošlu třeba SNB. V rozčilení zapomněl, že se změnil režim a že tato složka již neexistuje. Vysijejte třeba do pr... nedořekl. Tak poslouchej, zvedl hlas Lopata. Za prvé tě nikdo nezve, za druhé máš průser ty, že jsi to neuměl uhlídat. Za třetí máme práci na vysoké intelektuální úrovni a toho ty fakt nejsi schopen. Kurva, jestli se cokoliv provalí, tak je po tobě, debile. A teď urychleně vypadni nebo zavolám ochranku. To nemusel dělat. Urostlí hoši šmírovali za dveřmi, což dělali pokaždé, když viděli osazenstvo přicházet. Bylo jedno v jaké náladě, vždy se mohli něco dozvědět, co jim mohlo přinést následnou korunku. Jako náhodou vstoupil Bruno se slovy: Pane Lopata, myslím, že přijíždí hlavoun. Máme ho přivést sem? Jeho stupidní otázka nikomu nepřišla jako stupidní. Hlavoun se nikdy nikoho neptal, kam má v klubu jít. Šel sám, kamkoliv chtěl, dělal, co se mu chtělo a všude se klaněli a byli rádi, že ho vidí nebo že o ně zavadí okem. Když někomu podal omylem na pozdrav ruku, tak byli i takoví, kteří si ji týden nemili. Fík, když uslyšel hlavoun, popadl dva chlebíčky, strčil je ze zvyku do kapsy, zakopl o Elegánovu nohu, narazil do Bruna, který ho jemným bodičkem vyhodil ze dveří. Věděl, že Fík je otravný hmyz, který je trpěn jen proto, že ho potřebují. Bruno působil jednoduše. Vysoké, obrovské čelo, které trčelo nad mohutnou postavou výšky přes 2 metry, váhy nejméně 180 kg. Ano, Bruno, když se na někoho usmál, tak člověk nevěděl, zda ho chce spolknout nebo utopit ve sprše slin, které mu z úst zrčely jako vodopády Niagary. Bruno pochopil, že se může na Fíkovi vydovádět, a tak ho šel doprovodit k autu. Fík se zoufale pověsil na Bruna a začal mu plačky vyprávět. Víš, já jsem všem pomáhal. Chodil na výstavy, chválil ty její blbé obrázky. A Bruno si začal užívat zborceného Fíka. Ale Fíku, chválil obrázky. Co je to za blbost? Vždyť neznáš ani ladu. A to poznám i já. Tak jak si mohl chválit Filu? Bruno nahodil udičku. Pochopitelně věděl, že Kvido a Modrooký mají Filu. Protože ten plagiát sám maloval, nechal přes svého znalce ocenit, potvrdit pravost díla, no a konec konců to byl dost dobrý biznis. V duchu si při konverzaci se zoufalým Fíkem připomínal Bruno své umělecké začátky. Rád trávil svůj volný čas malbou, ale nikdo to nevěděl. Nebyl zase až tak blbý, aby si nespočítal, že by ho to mohlo stát i život. Jako malíř by se neuživil, ale plagiáty uměl dokonale. Ve spojení s auční síní, znalci a celou skupinou obchodníků dokázal vydělat velké peníze. Dělal ochranku mocným jen proto, že uměl dát tipy, jaké umělecké dílo těmto filutům nabídnout. Rádi se vžívali do role filantropů, podporovatelů umění, mecenášů dobrátků. Jak říkával děda Bruna, v nich je dobroty jak v prdeli cukru. Když tak maloval Rembrandta, Filu Slavíčka, namaloval podle fotky cokoliv, broukal si u toho různé písničky, které sám skládal. Neměli vůbec rým, notu, ale to nevadilo. Nejraději měl Hello Blation. Nevíš, kde je tu Bramboration? Zdravstvuj, Mandelination. Nět, já neznaju, já tože turist. Písničku si sám složil a jak sám říkal, podnět k této skladbě je umělecký. Ve skutečnosti to byl vtip, který miloval. V době studené války vysadili Američané mandelinku, aby šla zničit brambory ve východním sektoru. Mandelinka dosedne padákem v obilí.
jak tak jde cestičkou v obilí s baťuškem na zádech a hledá bramborové pole. Potká Blechu, také s baťuškem na zádech, a zeptá se: Hello, Blation, where is here bramboration? A Blecha odpoví: Já neznáju, já tože turist. Po tomto vtipu se Bruno divoce rozřechtá a dával ho k dobru pokaždé, když potkal někoho, o kom si myslel, že ho nezná. Byl rád, že Fík vlastní také jedno jeho dílo Slavíčka. Byl levný, něco přes 3 miliony korun. Fík byl citlivý na to, že by nerozuměl umění. Vždy, když byl pozván na návštěvu, aby obdivoval díla významných umělců v soukromých sbírkách, tak si nabifloval nějaké životopisy umělců, styl a průběh jejich vývoje a tvorbu. Zpočátku si pletl kubismus s naivismem a surrealismem. Surrealismus mu nic neříkal. Další styly smotal dohromady. Jelikož většinou všichni byli na stejné intelektuální úrovni v oblasti umění, tak tam mohl chytračit. Bruno se většinou těchto akcí účastnil jako ochranka, kdy tam byla díla v souhrnné hodnotě několik desítek, někdy i stovek milionů korun. Většinou to byla díla vyrobena Brunem a on se obdivoval plný nadšení svým výtvorům. Pouchalo šampaňské, jedli se exkluzivní kanapky a mezi tím mecenáši umění obdivovali obrázky z dílny Bruna. Bruno se rychle zpamatoval a začal přitakávat. To víš, chtěl jsem tě jen trochu rozveselit. To přece ví každý, že jsi expert. Máš vkus a taky víš, co chceš. To víš, až ti budou ty tvé elektrárny vydělávat, tak určitě bys měl investovat do umění. Je to trvalá hodnota a navíc roste. Fíkovi se v těchto smolných dnech rozsvítilo světýlko. Začal na chvíli přemýšlet, jak miliony, které bude vydělávat, bude investovat do umění. Koupí si Filu také. A to bude modrooky koukat. A začal cestou k autu rozvíjet svoji představu nahlas. Bruno, to je dobrý nápad. Koupím si stejného Filu, jak má modrooky. Ať se podělá vstekem, až ho u mě uvidí. Brunovi se zachtělo namalovat ještě jednoho Filu, jako pro modrookého. Ale ihned put sebezáchovy zapracoval a jen tak bez projevu velkého zájmu se začal vyptávat. Jak to myslíš, stejného Filu? Jako autora? A máš na mysli nějaké konkrétní jeho dílo? No jasně, to, co má modrooky. Bruno začal přemýšlet, že by poznal, že to je plagiát. Proto se znovu zeptal. Ale modrooky má originál, ty chceš nějakou kopii? Ne, jak kopii? Já chci originál, stejný jako má modrooky. Fíku, ale originál je vždy jen jeden a ten má modrooky. Ty mu ho chceš ukrást? Fík se slova ukrást lekl, protože to fakt takto nemyslel. Nechci mu nic ukrást, chci mít stejný originál. Bruno až teď pochopil, na jak vysoké intelektuální výši je ten, jenž řídí úřad, který si přisvojil modrooky a společně s Havounem mu říkali můj úřad a dokonce používali zkratku MU. Poplácal Fíka přátelsky po ramenou, otevřel mu zdvořile dveře do auta, zasalutoval, když mu zavíral dvířka od vozu a ještě jednou, když Fík nastartoval a odjížděl z garáží. Bruno byl fascinován a zapojil všechny mozkové buňky, nebylo jich tolik, do uvažování, jak udělat Fíkovi radost nějakým hezkým obrázkem. Co by mu tak namaloval a pak v aukci se svými kámoši prodal. Každý z této povedené partičky měl své okruhy. U Bruna to bylo podsvětí, které fušovalo do umění, a těmto zlodějům prodávali plagiáty. Fík a jemu podobní si hráli na filantropy, mecenáše a plagiáty kupovali s jistotou, že ty nakradené miliony investují do trvalé hodnoty,
umění. Bylo to smutné, ale pro koho smutnější? Kdo z nich byl horší? Bruno a jeho děda si mysleli, že ti druzí. No a kdyby mecenáši zjistili, že mají plagiát, za který zaplatili miliony korun, tak by si mysleli, že ti podvodníci jsou oni. Fík přišel druhý den do práce naprosto vyčerpán. Celou noc nespal a na umění zcela zapomněl. Cítil, že akce, kterou připravili před pár lety, má drobné trhliny. Dokonce měl pocit, že trhliny jsou hlubší než propast macocha. A do toho ještě změna politické scény, kdy Čistý nebyl do projektu přizván a tudíž může dělat problémy. To je den, sračky, já se asi zblázním. Dává si kávu a chce se mu brečet. Ve dveřích se objeví Božo a křiví. Tak co, šéfe, již je všechno v pořádku? Jak to dopadlo? Byli jsme pochváleni. Fík slabým hlasem vykleštěnce pískal. Není to v pořádku. Hlavou již od někoho nějaké údaje měl. Prý se mu přinesl nějaké blbosti. Nevím, kde na to přišel. Božo se ošíval a nechtěl přiznat, že si ho Hlavoun pozval, aby mu přišel vysvětlit stav věci. Rozhodl se, že bude hrát na sebe. Když ho volá Hlavoun, tak to určitě nebyl spokojen s tím, co tam přinesl Fík, anebo Fíkovi nedůvěřuje. To by mohl mít šanci se Hlavounovi zalíbit a to by pak mohl povyrůst. To by mohl všechno. Viděl se ministrem. Politoval Fíka, že to má blbý, že se Hlavoun zlobí a skřívím jako dvojčata vypadli z kanceláře, kde zanechali truchlícího Fíka osamoceného. Cestou do své kanceláře ho politovali, že to má z toho, že byl nenažraný a nakonec dobře mu tak. Božo se vydal dopracovat nějaké podklady, které chtěl druhý den předložit na smluvené schůzce. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.